Strana 47, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, k obrázkům vytvořte další úkoly a vyřešte je. Vypočítejte, kolik má každý ze spolužáků našetřeno. Tak tady vidím pět spolužáků a začneme Jirkou. Jiří má tři dvoutisíci korunové bankovky a šest pět Korunových bankovek. Mm -hmm. Důležité je to pořádně, ta dlouhá slova přečíst. A správně. Takže, Jirko, 3, 3, 3, 3, 2 tisíci korunové, tak to jsou tyhle, ty 3 dvoutisícovky. Tak, a k tomu máš ještě 6, jakých 500 korunových? Tyhle.

podívám se na řešení, výborně. No a víte co, oni ty ostatní jsou podobné, ty úlohy. Takže si chvíli přerušte video, pozorně čtěte ta dlouhá slova, abyste věděli, jakou bankovku nebo minci má, s jakou bankovkou nebo mincí máte počítat. Tak přerušte si video, já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, kdo si vybral a poctivě počítal, tak ta 12 200 korunových a ještě k tomu 1 pětitisícovka, Dostali jste se k číslu 7400. Výborně. Petr, 9 500 korunových bankovek a pozor, tam byly mince. 9 50 korunových mincí. 4950 je váš výsledek. Výborně. Jan, čili Honza, 3 2000 korunové, 9 20 korunových mincí, 6180, jo? Bez vám. No a Iva, tady to trošku dáme nahoru, 2 2000 korunové bankovky, 4 500 korunové. Tak, 4. 6 mhm. No a vytvořte další úkoly a vyřešte, no tak samozřejmě můžete si říkat, nebo jaké říkat, vzít vlastní pokladničku, kde máte našetřené peníze a spočítat, kolik čeho tam máte a vypočítat to, no a nebo si můžete vůbec vymyslet, kolik byste rádi měli našetřeno v jakých bankovkách.